Kozákov Challenge je vysoce inteligentní několikadenní maraton příznivců menzy a šachových klubů soutěžících v inteligenčních kvízech, partiích. Jedná se zásadně o abstinenty, nekuřáky, lidé hovořící plynně několika jazyky, klidné povahy, věnující se četbě, vážné hudbě, brzo chodí spát, věnují se kultuře. Věnují se kultu... Sjezd na speciálně upraveném skateboardu, na kterém rideři jezdí jen za pomoci gravitace, řídí vlastním tělem a dosahují přitom až 100 km rychlosti. Tak to je Kozákov Challenge. Závodu série světového poháru se ve dnech 25. až 28. července nedaleko Turnova zúčastnila světová elita v disciplínách longboard, padboard a street luge. Padboard je upravený skateboard tak, aby se na něm dalo ležet. Padboard je otcem, ze kterého vzešly všechny další kategorie v leže. Street luge má jednu až dvě nápravy navíc, což umožňuje jezdci dosahovat mnohem vyšší rychlosti. Longboard stejně jako v ostatních případech je řízen celým tělem. Brzdí se nohama, ale jako jediný lze navíc zabrzdit slidem. Jedná se o divácky nejoblíbenější disciplínu. Každý velký závod předcházejí velké přípravy. Máme na trati 2000 balíků slámy, asi 300 metrů záchytných sítí, které se starají o bezpečnost. Bezpečnost jako takovou se stará 20členný tým, který se snaží udržet jezdce na silnici. Nahoře na kopci je samozřejmě přítomná záchranná služba. Máme tady 180 závodníků, prakticky ze všech zemí světa. Nevíme, je Japonsko, Nový Zéland, Austrálie, asijské státy. Louis Poloni from Los Angeles, California, and first time at Kozákov. So I'm Ivo Labat and I'm from Switzerland and I love Kozákov. I'm Patrick Switzer from Hanover, Ontario, Canada. I'm the 2011 World Series champion and champion at Kozákov last year. I am Tamara Prader, I'm from Switzerland and I've been racing the second year now, so I'm a noob still, but the oldest noob in the group. Jmenuji se Michal Vlahartický, jsem z Prahy, jezdím od roku 2010, což je vlastně letos můj třetí Kozákov, tak nějak to měřím, na Kozákov. Čau,
jsem Jarda Kejs, říkají mi Vincenzo a jezdím na skateu. I'm Marie, I'm 25 years old, I'm from France, Lyon. Tak ahoj, já jsem Lena, je mi 24 a jezdím od roku 2009. Yeah, my name's Rebecca, I come from Switzerland. It's my third time at the Kozakov race. Jsem Mišo Urban, 2011 světový šampion a Guinness Book Record mám teď v rychlosti a IGSA světový rekord taky v rychlosti. Jsem z Vernonu, britský Kolumbie, narozený v Praze tady v České republice a teď žiju ve Vídni. I'm Lenny, I'm 14 and I'm from Munich, from Germany. And I'm racing since 3 years now. I've been hearing about this event since it happened for the first time 4 years ago and only heard that it was fast, technical, and put all the rider skill to test. So it, and the party was top notch. So it was like, why wouldn't I want to come out? And finally have the opportunity to make the trip over and not disappointed, that's for sure. První dva dny probíhaly takzvané volné jízdy, při kterých měli jezdci možnost seznámit se s tratí a trénovat na samotný závod. Oproti předešlým ročníkům organizátorům počasí přálo. A tak se až na malé dešťové přehánky mohlo trénovat po celé 2 dny. A když už zapršelo, relaxovali rajdři v připraveném stanu. The best thing about Kozakov is that it's when you get to the top of the hill, everyone's gathered at this radio tower, and it feels like a festival. So at Kozakov, I like girls, I like the track, and I like the party, and everything is great at Kozakov. Best race in the world. You got skateboarding, beer, skateboarding, party, music, more shenanigans, and it's just an incredible place. It's really, really nice to like be able to camp on top of the hill just by the racetrack. You can basically walk the racetrack every single day and you can analyze every single corner whenever you want. I really enjoy that. Everybody is together. It's Kozakov. It's something else. No, co se týče celosvětového hlediska, tak atmosféra na Kozákově, to je to nejlepší, co asi můžete zažít. Co se týče party, tak nejlepší party jsou tady, vždycky. Kozákov Challenge is classic! Kozákov! This is Kozákov 2012! Fucking party! You can dome in the morning, you can dome in the night, you can dome when you want to dome. Hold on. You hold can on, dome. Hold on. It's not dome. It's Doomy. Po čtvrteční párty čekala všechny jezdce kvalifikace, ze které pouhých 64 riderů postoupilo do boje o finále a zároveň z ní byly podle výsledných časů vyhlášení mistři republiky, kterými se stali Michal Velhartický a Lenka Salačová.
it's just an extremely extraordinary trek. It's extremely fast, and you really have to be on it, otherwise you're gonna wipe in the hay. And it's an incredible trek. It pushes your limits that much further. And at a track like this, so narrow, the pavement is beautiful. You throw a slide for each corner of the four, and then the last corner you're just going full tilt at 90, 95 kilometers an hour. It's you have to be on your toes, you have to be very dialed, very comfortable going fast, slowing down very quick. Kozakov track is really fast because the beginning is really deep. It's like a drop. I think it's the fastest race I have ever had. Co je tak speciální, všechno se tady děje hrozně rychle, co se týče jako jízdy, rychlosti, zatáčky se objevují strašně rychle, je to prostě intenzivní kopec. Údajně je to nejoblíbenější trať v Evropě, Dalu a mistr světa říkal, že je to jeho oblíbená trať. Jako, je to furt je to výzva, skejtujem to 4 roky a furt z toho má člověk respekt velký. Co na to říct, to je prostě hardcore, no. Tady ten začátek, co to začíná, ten první hub, to je úplně neskutečná palba, to snad nikde není. The first time I came, Kozakov, I was scared. Really impressive. A lot of fun on this road. It's an amazing track. It's really complete. Kozakov je jedna z nejlepších tratí na světě. Jako asfalt, technická, rychlá, každý se jí trošičku bojí. Fakt je to jedna z nejlepších cest na cestě, kde se dá závodit, jako úplná Formule 1. The track is awesome, but it's so scary. It's very fast. It's really fast. I actually had a really fast bail today that like knocked me off a little bit, like head-wise. I was like, oh, I don't know if I want to race, but I'm glad I did. It was good. It's fun. O tom, že downhill skateboarding je opravdu atraktivní sport nejen pro samotné jezdce, ale i pro diváky, vás jistě přesvědčí následující obrázky. Stop making fires.
Stejně jako každý jiný sport, i skateboarding má své stinné stránky. Tenhle ročník probíhá docela v pohodě, těšili jsme se celou dobu, že to dopadne zase jako každý rok, to znamená, že se budeme otáčet neustále v nemocnici, jeden za druhým. Pravidelná kadence je 15 úrazů na rok. Tenhle rok máme páteček odpoledne a máme tu teprve první úraz, jednu přeraženou nožičku a jinak je to všechno pár kotníků a zbytečností, což tohle řadím, myslím, mezi celkem bezpečně zajištěnou trať. I broke my radius just like behind the wrist at Britannia Classic in Canada. Zatím žádný velký, měl jsem jednou rameno, nějaký šlachy tam byly podrbaný. Jinak musím zaklepat, žádný velký zranění nebylo. Modřiny furt, že jo, jako koukni se, každý longboardák má tohle lejtko odřený a oba dva lokty sedřený non-stop. I broke my wrist 2009 in Australia, and then like 7 months later, in the beginning of the season of 2010, I broke it again at the free ride, same wrist break, everything same. And ever since, I didn't have a hard crash at all. This course is definitely very challenging, especially with the level of skill riders from all over the world. And so many different styles come together, and you have to figure out how to navigate it and not get out of your own element. And you know, it's who crosses the line first. So being in front all the time may not be the fastest, but it's fun and challenging, and it's full bore going fast, that's for sure. Racing is always the challenge, you know, to be able to have, there's only certain people you know you can't beat, or you know, you put a personal challenge up to yourself to how much further can you push it on a certain track, how technical, how much can you mess around, like throwing stand-up slides into the first corner where 2-3 years ago I would never have dreamed of that. And it's not just about racing, like racing is just a part of it, so you gotta enjoy all aspects of it. We'll be right back.
samotné finále bojovalo 64 jezdců, kteří se o pomyslné zlato utkali formou heatů, ze kterých postoupili vždy dva nejlepší. I přesto, že se během rozjížděk přehnal přestať prudký déšť, rajdři se odradit nenechali, spíše naopak. Pozbuzeni novou výzvou ve formě mokré silnice, namontovali speciální kolečka a pokračovali v boji dál. The course is thoroughly wet, top to bottom. Under the trees, in the straightaways, very, very wet. But in the straightaways, it's beginning to dry. There is steam coming off the road. My proposal that I have agreed with the organizer is this. We shorten the course. No time. No way, man. No. No way. My decision. Sorry, Patrick. No. You couldn't do that. You know the wheels. You know the deadlines. You saw the track. You know the deadlines. But I was. I was there. I talked to you about wet wheels at the top, and you. I said, "Do they need time for rest? They've all changed them." I talked to you about it. No, I needed to get dry wheels. Sorry. The track is. Sorry, Patrick. Kvůli výměně koleček nestihl úřadující mistr světa Andrik Switzer nastoupit na start včas, což nakonec významně zamíchalo finálovým pořadím a Patrik tak mohl bojovat maximálně o páté místo v takzvaném malém finále. Celkového počtu šesti finálových jízd ze všech kategorií překvapila nejvíce Češka Lenka Salačová, které se vyplatila mnoholetá píle a obsadila skvělé třetí místo. Právě usychající trať zamíchala pořadím velkého finále v longboardingu, kdy po pádu všech tří soupeřů nečekaně zvítězil Kevin Bueš ze Švýcarska.
Jump crash the car! Team Bongo! The Team Bongo are the shire. Posing for the photo. Team Bongo! But the conditions of the race of the final round, tell us something, what happened? Well, kind of, we all started again from the beginning, so we didn't know what expected us. We didn't have a warm-up run in the rain, we didn't have like any chance to ride like under those conditions, so it was pretty much like, okay, let's just go down and break a lot and try what you can do. I remember from last year qualifying that this track in the rain is pretty slippery, so I just like braked like pretty much the whole way down. No, I didn't like only the first run, but in the second and the third run I braked much less, but still I braked a lot because I was having rain wheels on, so just knew that I wouldn't like grip at all if I'd push in too hard, and I could keep my lines, and that's what probably made it this time, yeah. Yeah, it's my first win and I hope not the last, and it's not a road for me, but in rain, yeah, I have my chance and I take, and it's okay. What happened in the finals? I mean, like, the track was patchy and tricky, right? So can you please describe it somehow? Oh yeah, definitely. So the start, I pushed out in front and going through the right was dry. The left I had rain wheels on, so I was like, oh, I'm gonna scrub a bit. So I put a little foot brake and went on the inside. And next thing I know, I feel this. I'm like, whoa! Like my wheels went sideways. Sebastian Hurtler's in behind me, like, pushing me out. He's got his hand on the back of my board. I have my hand on my board, so we're both grabbing my rail. He pulls it back, so we straighten out, and Dylan makes a dive on the inside and passes us. The next thing we know, we're all pushing, trying to catch up to him. We're going in. I get in front of Sebastian, and Dylan's coming in, and he doesn't throw a check, and he just goes straight in the hay bales. I follow him, go straight in the hay bales. Sebastian hits Dylan's board, and Kevin just is like, whoop, straight through, and just made it in, and we all just scrambled, and I was able to grab my board first, so I just kicked out to second, and just kind of, I guess, stuck it the rest of the way, but never had that feeling of being T-boned and making it. It was awesome. It was pretty fun. No matter how you count, no, no, it will go to show when history's done and everything's over. But just to keep us warm, it's slowly getting colder. There's nothing to explain. It's hard to stay the same. History's done and everything is gone, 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 gone. It's secret. I cannot say what is special in girls in Czech Republic. You have to come here to know what is special here. Už dnes se můžete těšit na příští ročník Kozákov Challenge. Jeho trať patří k nejnáročnějším a nejoblíbenějším z celé tour světového poháru. It's still good. It's a bit out of focus now. That's funny. Boo boo. Knock knock. Ah, this one too? Yeah. Oh, this one too? Yeah, this one's mine.